Tak, Jiří, je to 14 po operaci ruky, tak jak se teď cítíš? <laughs> Děláme každým dnem pok každý pokroky. A teď to ještě do konce roku nemůžu porádně zatěžovat, takže, takže s tím spíš jako relaxu a, a užívám si svátky, nebo užívám si svátky, užívám si předvánoční pohodu a dělám, co je potřeba. No, teď hodně věcí do školy, takže, takže tak chodíš k panu profesoru Klářovi, což je opravdu velká kapacita tady. Co vlastně te to pro tebe znamená a jak na tebe on působí? Za tuhle tu spolupráci jsem nesmírně vděčný a znamená to pro mě to, že prostě jsem v nejlepších rukách v České republice, že ho? A jaké jsou tak jeho rady a pokyny, tedy když říkáš, že je to v jeho režii, tak co ti teď radí? <laughs> tak teď, teď máme naplánovanou do konce roku vlastně nějaké nějaký rehabilitační uh, sezení plus, plus, další vlastně věci, co musím plnit a, a, a prostě klasika, no, po, po operaci teďko musím, musím trošku s tím tělem jako jemněji, no? Když jsi říkal na letišti ještě před operací, tak už si věděl, že budeš muset rehabilitovat, odpočívat a tak. A znělo to tak odhodlaně, že tak jako prostě naplno traduješ, tak budeš naplno odpočívat. Co si daří? <laughs> jo, daří. Daří se mě to, protože tak pořídil jsem si nějaký hry na PlayStation, že jo, nějaký bojový, takže tam můžu bojovat aspoň, když ne, když nemůžu lítat po venku a, a prostě tu pozornost někam musím směřovat, že jo, takže. Takže tak. Jak je Jiří Procházka pacient? Protože vy už s ním máte dlouhodobější zkušenost, ještě předtím, před tou operací dlouhou dobu, tak je on je? Tak je to pacient, který má jednu výhodu, že dobře cítí své tělo. To znamená, vy pracujete i s tou instrukcí, která vlastně doprovází ten jeho, tu jeho kinetickou představu, toho pohybu. Takže se velmi dobře učí to, co potřebujete v rámci té fyzioterapie k tomu, aby si kompenzoval ten, ten, to případné zranění nebo nějaký ten ortopedický nález. Plno fanoušků samozřejmě se obává, jestli třeba se Jiří vrátí, nevrátí a tak. Je stále to takové, že byste ještě nevěděli, že je vyhráno nebo, nebo je jistota, že se bude moc vrátit. Dá se to teď říct? Tak jistota není nikdy, ale tady v tomto případě si myslím, že operace se zaprvé povedla. Ten stav je velmi uspokojivý. Je vysoký předpoklad to, že Jiří se vrátí. A to zranění není jednoduché, na druhou stranu je to zranění ramene, které nemá takovou expanzi, jako je třeba volejbalista nebo někdy tenista, že určitě, určitě se Jiří může vrátit. Když se to Jiřímu stalo, tak samozřejmě médii proběhlo i to, co řekl Dana White, prezident UFC, že nic horšího, co se týká zranění toho ramene, neviděli. Jak to vnímáte vy? Bylo to opravdu, protože v tu chvíli každého napadne, že to muselo být něco děsivého. Tak jenom, jaká podle vás je pravda? Tak ono je to tak, že když byste se podívali na všechny zápasníky MMA nebo boxery, tak prakticky není nikdo, kdo by neměl v tom rameni dost výrazné morfologické změny. Je to prostě tím způsobem, je to ten způsob toho pohybu, toho úderu, zpětno-vazebná reakce do toho ramene, takže jaksi není snad boxer nebo. MMA zápasník, který by neměl, neměl nález v tom rameni. A samozřejmě, když pak tomu se přidá ještě úraz, tak se to znásobí, takže to zranění nebylo, nebylo, lehké, jednoduché, ale myslím si, že v rámci tohoto sportu je unosné. Jak vy osobně třeba MMA vnímáte, jestli se už zeptat? Tak MMA má je to sport, který vyžaduje něco, co je v takové i biologické přirozenosti. Samozřejmě, že to někdy ty úrazy, které jsou v MMA, jsou k diskuzi, ale na druhou stranu je to sport, který zase má své specifikum a vyžaduje, takové to lepší vnímá, takové lepší vnímání toho soupeře, své tělo. Je, je to sport, který do určité míry rozvíjí určitý přirozený pohyb také. A, takže já se na MMA i rád dívám. Dá se říct, co se týká zranění, že to MMA je nějak jaksi v horší v uvozovkách sport než jiné, nebo, nebo, to je překvapivé úplně u jiného sportu, jsou třeba horší zranění? Tak, když si vezmete řadu sportů, ať je to lyžování siest, ať je to i ten, i třeba i fotbal nebo rugby, tak jsou to sporty kontaktní, kde k těm zraněním často dochází. No Tak u toho MMA je to otázka těch úderů na hlavu, kteří, který samozřejmě zanechávají určitou, určitý problém, ale je to volba každého. Já jsem v tomhle tom takový svodobo, svobodomyslný. Když z toho, co teď o Jiřím víte, o jeho stavu, tak kdybyste měl říci si odhad, kdy podle vás bude ta možnost, že se vrátí opět do provozu a do tréninku, a tak jak by to znělo? Tak bude záležet na tom měsíci v lednu, kdy už začnou vlastně taková aktivní hybnost v tom rameni. Ale dá se předpokládat, že to je tak na ty tři až čtyři měsíce, kdy vlastně mu to umožní tu plnou zátěž. Mm -hmm. Takže když oni jako tým by ideálně se chtěli vrátit v září, tak to vlastně zatím, když půjdeš, jak může? Mm, myslím, že určitě ano. Každopádně teda z toho vývoje, teď jak to tak vypadá, tak máš dobrý pocit po té operaci, jak to teď je? Halo? Já mám skvělý pocit, vždy, já mám skvělý pocit vždycky ze všeho. Jo, akorát teď prostě se musí dodržovat nějaký věci a, a prostě něco to teď s tím časem toho, těch Vánoc a všeho jako říká jako, nebo mě to naznačuje jediný, prostě ať si teď odpočnu a, a příští rok do toho práskem zasnu, takže všechno šlape jak má.